to má taky docela kopec. Kdo? On. Proč? Budu hrát. Jo, aha. Taky docela krpálek tohle. X-Men Atlantika. Atlantika Super Splash. Tady X-Men Atlantika. Super Splash. Atlantika Super Splash. Nějaký krát? To je jenom jeden Super Splash a konec. No to jsou dva kopečky. Jo, co to bylo? No, to je taky docela výška tohle. To je asi správně tohle, co dělá. To je hodně správně. Ty má tady je výdravis. A? Chtěl bych zase dostat. Jsi nevěděl, ty vole. Stop! Sedu. A jo? Aha. Krát. No já si natočím park aspoň. Tak si vyprv. To je nějaká ruleta, ty jo, ne? To je no. Zemřeš, nemůžeš. Ne, ne. Yes. Ne, ne. To jde? To jde? Jo! Já jsem vám to nechtěl říkat, ale to jde po každý pozor. Teď to bude ale horší. Teď? Teď na Ježíš. Škoda. Here we go. Here we go. Yes. Jo. Mám jít roce nahoře. Hej, to má píťu. Budeme jít roce nahoře. Jo, to je, to má píťu. Yes. A jsem úplně suchý, to je super, já jsem, jak to, že jsem úplně... Já jsem úplně suchý. Ej, to je super. Dobrý.